2. září 1976 se v tunelu Staré Otavské haly spojily dva zástupy hráčů. Vyslanci Kanady a Finska kráčeli k prvnímu utkání nové soutěže. Byl to historický okamžik, po kterém toužili generace evropských hokejistů poměřit se s nejlepšími kanadskými profesionály. Také kanadské publikum po sérii století 1972 s napětím očekávalo první turnaj 6 nejlepších hokejových zemí. Diváci byli nadšeni z dramatických zápasů a všeobecně si ještě víc opravili mínění o evropském hokeji. Velkými soupeři už nejsou jen Sověti. Na kanadském poháru 1976 se velmi dobře představili Čechoslováci, Švédové, Finové i hokejisté Spojených států amerických. Nový turnaj dal v roce 1976 vzniknout tradici mezinárodních soutěží s účastí nejlepších hráčů. V hlavním městě Otavě přivítal účastníky prvního zápasu orchestr kanadské královské horské policie. Tímto setkáním začala moderní hokejová éra, naplněná nejslavnějšími zápasy velmocí. Na otavském ledě bylo představeno 6 hokejových zemí. Švédsko, Československo, Sovětský svaz, Spojené státy americké, Finsko, a Kanada, hlavní favorit a pořadatel nového turnaje. Do arény v zápětí vjela děvčata s vlajkami 10 kanadských provincií. Kanaďané naplánovali svůj úvodní zápas s Finskem na 2. září, zatímco ostatní 2 utkání byla určena až na následující den. Domácí výběr se chtěl po vítězství v přípravném utkání nad Československem 7-4 ještě trochu rozehrát. Finové se tváří v tvář hvězdám NHL nedokázali zbavit úcty a nervozity. Ještě 30 let po prvním kanadském poháru vzpomínají vážené osobnosti kanadského i světového hokeje, že tehdy se na modrou čáru postavil nejsilnější kanadský tým všech dob. Z hvězd chyběli jen zranění brankář Ken Dryden a obránce Brad Park. Kanaďané poučení trampotami ze série století povolali k týmu 3 manažery, 4 trenéry a 2 další poradce. Finsko bylo považováno za hlavního outsidera turnaje. Mladé talenty doplnili první 4 Finové, kteří pronikli za moře do profesionální soutěže VHA, tehdejší konkurence NHL. Týmu se podařilo splnit jediný úkol – porazit v derby Švédsko. Zástupce britské královny v Kanadě, generální guvernér Gilles Leger, vhodil mezi hokejky Bobbyho Clarka a Velipeky Ketoli čestné buly.
Kanada dala první gól ve 4. minutě, brzy přidala druhý, třetí a čtvrtý. Zaskvěl se zejména Richard Martin, autor první branky kanadského poháru 1976. Rychlý příděl přinutil Finy vystřídat brankáře. Zkušený Antti Lepenen se zahambeně odšoural na střídačku a do světel reflektorů se postavil ambiciózní Markus Mattsson. 19letý brankář chytal své první utkání v dresu Finska a zpočátku se ukazoval nadějně, tak jako přikrocení Potvénovy střely. Později však ani on nedokázal zastavit brankový příděl s chutí hrajícího domácího mužstva. Richard Martin si nenechal ujít možnost stát se alespoň pro jeden večer hlavním kanadským hrdinou. Člen slavného frankofonního útoku Buffalo Sabres zaznamenal po zahájení třetí třetiny svou druhou branku. Perrault vyhrál buly a obránce Potvén viděl Martina v dobrém postavení před brankou. Kanada zvýšila na 7-1. 9 minut před koncem zajistil Martinovi slávu, tak jako mnohokrát v dresu Sabres, Gilbert Perrault, hrající na začátku sezóny ve výtečné formě. Perrault projel celým hřištěm a poslední přihrávkou daroval gól kamarádovi z útoku, kterému se v Buffalo říkalo francouzská spojka. Martin, který velmi silně cítil tlak očekávání domácích fanoušků, se hned první večer těšil z hat-tricku. Později se v turnaji zranil a v rozhodujících zápasech nehrál. Dvakrát skóroval legendární střelec Bobby Hull, startující na sklonku kariéry, ovšem stále ještě s výtečnou a výjimečně tvrdou střelou. Hull se později stal nejlepším střelcem Kanady v turnaji. Dal celkem 5 branek. Diváci v hale Fórum byli nadšení. Finové si protrpěli příběh, který se jim později ještě mnohokrát vracel. Přehnanou úctu překonali nejlépe při krásné gólové kombinaci, kterou však už jen zmírnili i tak vysokou porážku. Do historie kanadského poháru se zapsal legendární finský střelec Lasse Oksanen. Kanada rozdrtila Finsko 11-2. Sovětský tým přivezl jen některé pilíře sestavy. Do branky se postavil Vladislav Treťjak. Mladého obránce Zinatuliu Běledinova zajišťoval zkušený kulometník Valerij Vasiljev. Obávaný útok Michailov Petrov Charlamov zůstal doma. Valerij Charlamov se teprve vzpamatovával z těžké autonehody. Kapitánské Céčko našli na dres Alexandra Malceva. Krasobruslař Helmut Balderis tehdy hrál bez svého pověstného knírku. Československý národní tým začal utkání v Montrealu svižně. V první třetině se dvakrát prosadila první pětka. U obou branek se divákům představil nejlepší střelec naší hokejové historie Milan Nový. Ve 13. minutě zabrala souhra kladenských spoluhráčů. Nový si přihrál s kapitánem Pospíšilem a důrazně odstal obranu i brankáře Treťjaka. Na začátku druhé třetiny se Čechoslovákům nepovedla přesilovka. Aleksandr Malcev mohl předvést své umění. Z nenápadné akce se obratným manévrem dostal až před brankáře Holečka a při oslabení snížil na 2-1. Malcev patřil k nejnebezpečnějším útočníkům sovětské éry. Mlčenlivý útočník nepatřil k typickým kapitánům sborné. V kabině nemluvný, na ledě hravý a chvílemi úžasný. Na další reprezentační akci se znovu vmísil do hloučku řadových vojáků a role vůdce se znovu ujal obávaný Boris Michailov.
Po nového gólu na 3-1 měli Sověti znovu lepší nástup do druhé třetiny. Helmut Balderis znovu stáhl náskok československého týmu na rozdíl jediné branky. Nový starší trenér sovětského výběru Viktor Vasiljevič Tichonov však na svou první reprezentační akci nedostal víc obvyklých tahounů a jeho tým se chvílemi ztrácel v pasti postavené ve středním pásmu. Problémy sborné ještě prohloubilo nešťastné zranění Viktora Šalimova. Československý tým ve druhé třetině přehrál soupeře, který se dostal jen 3krát na dostřel k Holečkově brance. Diváci v Montrealu byli překvapeni po slavné sérii století z roku 72. Pro ně sovětský tým představoval stále hlavního nepřítele. Úchvatnému zlatému opojení Československa na mistrovství světa v Katovicích nepřikládalo zámoří zvláštní význam. Šalimov s vykloubeným ramenem odstoupil a v turnaji už se neprosadil. Kouč Tichonov si u jeho jména zapsal poznámku, která nešťastného útočníka připravila o start na řadě dalších velkých turnajů. Sovětský tým už se v Montrealu nevzpamatoval a zápas s Československem prohrál. Klíčový gol na 4-2 dal krátce po nepříjemné chvíli za Holečkovou brankou Bohuslav Šťastný. Pardubická škola se později prosadila zásluhou Vladimíra Martince ještě jednou. Československo porazilo v Montrealu Sovětský svaz 5-3. Sovětský tým zůstal v Montrealu a počkal 2 dny na přílet nového soupeře Švédska. Modrožlutí v prvním kole zápasů porazili v Torontu Spojené státy 5-2 a nyní se sebejistě tlačili před Treťakovu branku. Střelu Barryho Salminga ovšem rozhodčí za gól neuznali, protože Lundström bránil Treťakovi ve hře. Téměř měsíc se Švédové připravovali, včetně 10 posil, které už pronikly do profesionálního prostředí NHL nebo VHA. Turnaj zastihl v nejlepší formě obránce Barryho Salminga, člena All-Star týmu NHL. V 8. minutě Švédové přece jen vedli, když udeřili 2 nejslavnější profíci z útoku. Anders Hedberg našel volného Ulfa Nilssona, který zblízka překonal Treťaka. Trekronur zasypali v první třetině slavného sovětského brankáře 15 ranami, zatímco Hardy Ostrém se protáhli jen při 3 střelách zaskočených Sovětů. Trekronur dokázali sbornou porazit už předtím na mistrovství světa v Katovicích a v první třetině si vypracovali 2brankový náskok. V polovině utkání se znovu prosadila jediná vážná hrozba Sovětů. První útok. Malcev elegantně připravil šanci, kterou využil nový muž elitní formace Sergej Kapustin. Sověti se vzchopili a úplně změnili jednoznačný zápas. Švédský kapitán Sjöberg se pokusil zastavit Malcevovu střelu a na jeho překvapivý obrat nebyl připraven. Kapustin s Malcevem se rázem stali hlavními postavami zápasu. Krátce po vyrovnávací Balderisově brance rozjel Kapustin další útok. Přes krátkou předávku Repněva převzal puk Malcev a dostal se až ke střele. Spoluhráče v pravou chvíli doplnil Kapustin, který rychlou dorážkou obrátil skóre na 2-3. Celou akci vidíme znovu od zásahu Repněva. Malcev znovu předvedl své mistrovství a Kapustin zase důraz před Ostrémovou brankou. Za stavu 3-2 chyběly Sovětům k vítězství 2,5 minuty. A právě Kapustin si pokazil výtečný dojem z utkání. Jeho lajdáckou přihrávku zachytil Barry Salming. Rychlý pas následoval na Anderse Hedberga, který vyrovnal na 3-3. Diváci v hale Forum byli nadšení dramatickým závěrem zápasu. Švédové si vysloužili potlesk publika ve stoje.
Osudová chyba uvedla také Kapustina v nemilost nového vládce sovětské střídačky. Po remíze 3-3 měli Švédové 3 body, Sověti pouze 1. Ve stejný den ve stejné hale se večer odehrálo zámořské derby. Kanaďané se vyřítili na Američany a v první třetině se snažili vnutit soupeři dojem o své hokejové nadřazenosti. V 5. minutě si hosté srazili do sítě přihrávku Phila Esposita. Domácí vyhráli první třetinu 3-0 a rovněž poměr střel 17-3 naznačuje, co se zhruba na ledě odehrálo. Jenže ve druhé třetině hokejisté v modrých dresech vyrovnali hru. Kurt Bennett poslal do útoku Freda Eherna, který tvrdou ranou překvapil brankáře Vachona. Američané měli mnoho zkušeností s profesionálním hokejem, ale žádný z nich neměl ve svém klubu pozici hvězdy. Během turnaje se hokejisté Spojených států postupně osmělovali ke změně defenzivní taktiky. Právě druhá třetina utkání s Kanadou dodala Američanům kuráž. Také hráči, které jsme prohlásili za hokejové legendy, dělali při hře chyby. Bobby Hull tragicky podcenil rozehrávku na modré čáře a Steve Jensen se snadno dostal do gólové pozice. Na konci druhé třetiny už Kanada vedla pouze 3-2 a podceňovaný soupeř se ve třetí části snažil z podobných úniků vyrovnat. Kanada těsné vítězství uhájila, ale neobešlo se to beze ztrát. Rána obránce Sargenta zasáhla Jima Watsona do obličeje. Až na 4 výjimky hráli Kanaďané bez přilep. Watson utrpěl trojnásobnou zlomeninu jařmového oblouku a na kanadském poháru 76 už si nezahrál. Velmi neobvykle začalo utkání Švédsko-Kanada v Torontu. Kanaďané vítali ryčným potleskem hvězdu soupeře Barryho Salminga, působícího tehdy v dresu místního klubu. Švédové pak začali odvážně také na ledě. V první třetině byli lepší, ale zcela je ochromil podivný kanadský gól. Jako poslední se puku dotkl bruslemi Bobby Hull. Hull splnil během utkání ještě jiný úkol. 2 ostrými bodyčeky trefil právě Salminga, z něhož měl kanadský kouč Scotty Bowman velký respekt. Při prvním gólu se Hullovi odrazila od bruslí Espositova prudká přihrávka. Aby zvýšil tvrdost svého týmu, nasadil Bowman poprvé v turnaji dvojici bojovníků Gainey McDonald. S Darylem Sittlerem v centru vznikla formace, jejíž fyzické hře bylo těžko vzdorovat. V polovině utkání vypálil od mantinelu McDonald, ostrém zbrkle rozehrál a Bob Gainey trefil nechráněnou branku. Gainey později přidal ještě 1 gól. Ostrém svou chybou pokazil úsilí spoluhráčů. Kanadské útoky přečkaly v zápase nepříjemné pasáže, při kterých se vůbec nemohli proti Švédům prosadit. V závěru druhé třetiny skórovala třetí formace domácích, vedená Petem Mehovličem. Vysoký centr dobře vyhodnotil situaci a odhadl pohyb Marcela Diona před branku. Po přesné přihrávce zakončil Dion nejhezčí akci utkání. Kanada zvítězila 4-0 a s plným počtem bodů očekávala v příštím utkání další vítězství, které by jí zajistilo postup do finálové série. Ve stejný den získal své první body Sovětský svaz, který rozstřílel Finsko 11-3. Zaváhal ovšem jiný favorit. Naše národní mužstvo se přesunulo přes americkou hranici do Filadelfie k utkání se Spojenými státy. Při ceremoniálu před zápasem vidíme už poněkud zapomenutý rituál vzájemného vítání hráčů.
Američané nezískali sice dosud ani bod, ale v předchozím duelu s Kanadou naznačili pokroky a před vlastním publikem jejich odhodlání ještě vzrostlo. Po přátelském pozdravu nasadili hostitelé drsný styl hry. Československo však nedokázalo v první třetině využít ani jednu ze 4 přesilovek. Konečně na začátku druhé třetiny proměnil výhodu Ivan Hlinka ve vedoucí gól. Domácí však neustoupili z drsného napadání. Ellen Hengsleben využil prvního zmatku před holečkem a vyrovnal. Československý tým měl před vlastním brankovištěm stále větší problémy. Holečka později v utkání vystřídal Vladimír Dzurilla. Vyrovnávací branka zahájila zmatený úsek necelých 6 minut, během kterých padlo 5 branek na obou stranách. Zodpovědná defenziva mistrů světa se pod údery amerického kladiva zcela rozpadla. Američané vedli před závěrečnou třetinou 4-2. Do trháku šli zásluhou 2 rychlých branek Craiga Petricka. O 14 let později přivede tenhle svižný blondýn do Pittsburghu mladého Jaromíra Jágra a otevře před ním svět NHL. A možná se mu i pochlubí svým nejlepším zápasem v dresu s hvězdami a pruhy. Petrick dal Spojeným státům naději na vítězství. Ale především zásluhou Ivana Hlinky, který sám dal 2 góly a na další přihraje Bublovi, se Československu podaří zachránit remízu 4-4. Pouze 2 nejlepší týmy ze 6 mohly postoupit do finálové série. V Montrealu 9. září 1976 se potkávají silní kandidáti domácí Kanada a Československo. Hosté přežijí úvodní nápor Kanaďanů a postupně se rovným dílem zapojí do jednoho z nejlepších zápasů hokejové historie. Kanada je překvapena kombinační hrou. Ránu Jiřího Holíka zblízka kryje brankář Rogatien Vachon. Diváci v hale Fórum s úžasem sledují výtečné výkony obou brankářů. Vachon prožívá svůj jediný mezinárodní turnaj ve skvělé formě, ale ještě větší senzaci způsobí svým výkonem Vladimír Dzurilla. Původně náhradní brankář se na sklonku kariéry dostává k nejslavnějšímu zápasu. Kanaďané jsou z něj zoufalí, robustní Dzurilla jim perfektně vykrývá úhly, výtečným postřehem zvládá dorážky zblízka. Zápas nabízí mnoho šancí na obou stranách. Kanaďané však vyčerpají příliš mnoho sil v jeho první polovině. Nejčastějším Dzurillovým soupeřem je Reggie Leach, slovenský fantom honičí klidnými zákroky. Za chvíli je před bránou volný Esposito, Dzurilla znovu zachraňuje. A nakonec kanadského tlaku dostává ještě jednu možnost Leach. Dzurilla se stává novým hrdinou turnaje. 4 minuty před koncem, v době, kdy kanadský nápor ochabuje, vyráží dopředu Martinec a za ním Augusta. Zpětnou přihrávku přebírá Milan Nový a jeho pohotová rána 4 minuty před koncem zmrazí celou Kanadu. Československo senzačně poráží domácí mužstvo v jeho hokejovém chrámu 1-0.
Susan Bennettová, manželka útočníka Spojených států Kurta Bennetta, zaspívala americkou hymnu před hokejovým setkáním dvou světových velmocí. Američané po vzbuzení remízou s mistry světa se chtěli ve Filadelfii znovu vytáhnout a zahájili utkání útokem. Jejich nadšení však schladili 3 branky Sovětů v první třetině. Tentokrát se parádně předvedl útok vedený Viktorem Žluktovem. Jeho souhra v 11. minutě byla ozdobou turnaje. Alexandrov přihrál odhrazení. Vikulov jen lehce tečoval na Žluktova, který místo střely předložil puk Borisi Alexandrovovi. Takovou souhru diváci ve filadelfském Spektru dlouho neviděli. Vikulov, Žluktov a Alexandrov skórovali celkem 4krát a zajistili sborné vítězství 5-0. Vladislav Treťjak nebyl za méně zkušenou obranou takovou oporou, za jakou ho Sověti vydávali, ale proti Američanům zejména ve druhé třetině obstál. Vikulov, Žluktov a Alexandrov sehráli v 11. minutě další brilantní kousek. Brankář Mike Karen byl zoufalý, proti takové smršti zůstal úplně bezmocný. Opakovaný záběr ukazuje, jak odlišně pohlíželi oba hokejové světadíly na klasickou hokejovou situaci 3 útočníků proti 2 bekům. Američané, včetně Karena, čekali v každé fázi akce střelu a odkrývali postupně cestu rychlým přihrávkám. Američané se ještě s větším úsilím vrhli do rohů a k mantinelům, kde si hodlali vysloužit ocenění publika za statečnost a respekt soupeře. Ale Sověti už vstřebali rozpory ze začátku turnaje a předváděli svou typickou hru bleskových úderů. Vikulov znovu vylákal americké beky z prostoru před brankou, kde zůstali volní Alexandrov a nerušeně dorážející Viktor Žluktov. Po zápase se američtí trenéři a poradci utěšovali, že ten večer by Rusy neporazil nikdo na světě. Náhle jakoby nevadilo, že ruský kouč Boris Kulagin nepřipustil, aby jeho rival, pověřený vedením týmu na kanadském poháru Viktor Tichonov, mohl mít k dispozici všechny nejlepší hráče. Ve druhé třetině se domácí pokusili pálit z každé pozice. Chartrou našel před Treťjakem nekrytého Telefuse, ale k tomu se podařilo jen sestřelit sovětského brankáře. Treťjak skončil v brankářských tabulkách turnaje na 3. místě za Vašonem a Dzurilou. Svůj průměr si vylepšil právě v utkání se Spojenými státy. Telefus trefil Treťjaka do horní části vesty. Po sérii nezdarů ve všech částech zápasu sílil v hlavách domácích pocit zklamání. Telefus napadl v rohu obránce Babinova, který se pokusil přerušit hru. Vztek podrážděných hráčů se podařilo čárovým rozhodčím stlumit. 4 minuty před koncem však bez viditelného důvodu napadl Hengsleben dalšího obránce Gusjeva. Tentokrát se později slavný sudí John D'Amico marně snažil situaci uklidnit. Sovětský svaz získal ve Filadelfii politické body. Svého nejvýznamnějšího protivníka ve studené válce vyřídil na horkém ledě výrazně 5-0. As Team USA displayed frustration of all kinds in the late minutes. Československo si překvapivým vítězstvím nad Kanadou jako první zajistilo postup do finále. O 2 dny později se s klidem postavil tým Karla Guta a Jana Staršího v Quebecu hokejistům Švédska. Seveřané ztratili všechny naděje v divokém derby s Finskem, které prohráli 6-8. Národní tým se proti Kanadě přesvědčil, že může vyhrát zápas 1-0, ale v Quebecu dostal opravnou lekci.
Od poloviny zápasu bránili hráči opět s výtečným Dzurilou těsný náskok, který zajistil Vladimír Martinec. Na konci druhé třetiny však byli krátce po sobě vyloučeni Bubla a Augusta. Po zahájení třetí třetiny se modrožlutí vrhli do útoku a v přesilovce 5-3 vyrovnali. Přihrávky Sjöberga a Erikssona vedly neomylně k Börje Salmingovi, který ostrou ranou k tyči vyrovnal. Sjöberg a Lars-Erik Eriksson zavedli puk na levé křídlo, Salming najížděl zprava a při oslabení mu naši hráči nemohli věnovat náležitou pozornost. Börje Salming si poslední večer Švédů v turnaji vyhradil pro sebe. Při další přesilovce se šikovně otočil na modré čáře, ale následující Sjöbergova rána projela podél mantinelu a vyhnala Švédy z našeho území. Salming se přesunul na levé křídlo, projel kolem hráčů zabraných do souboje a napřáhl ke druhé gólové střele. Dzurilla mu vyjel dobré 3 metry naproti, ale Salming i tak přesně trefil stejný roh branky jako při prvním úspěchu. Börje Salming byl vyhlášen hvězdou zápasu a nejužitečnějším hráčem Švédska v turnaji. Švédsko se vracelo domů s lepšími dojmy po vítězství nad Československem 2-1. Souboj dvou hlavních hokejových mocností a pouze jedna mohla získat místo ve finálové sérii. Sověti se po matném začátku turnaje zlepšili, sehrály se jednotlivé pětky a Kanada hleděla s obavami na očekávaný boj v toronské Maple Leafs Gardens. Fanoušci v každém koutu neméně široké Kanady věřili slibu Píta Mehovliče, buď vyhrajeme, nebo nejsme Kanaďané. Mužstvo se upínalo k tradici, podle které kanadský tým v Torontu dosud nikdy neprohrál a překvapili diváky volbou červených dresů ve snaze sebrat soupeři jeho oblíbenou barvu. Scotty Bowman prováděl se sestavou nevídané čáry. V první třetině měnil při každém střídání složení útočních formací a pozoroval účinky své zkoušky. Halovou šanci zastavil Malce faulem. Na přesilovku poslal kanadský kouč 2 bruslaře, Perolta a Ora. Perolt obkroužil ostatní hráče a předal puk Halovi. Jehož pokus srazil obránce Ludčenko. Hru přebral Lafleur, který uvolnil Potvéna na modré čáře. Perolt si mezi tím našel místo před Treťakem a Potvénovou střelu mistrně tečoval do brány. Sověti si špatně rozdělili úkoly a při tomto střídání vůbec nestíhali reagovat na pohyb Gilberta Perolta, který předváděl v kritickém utkání svůj nejlepší výkon v turnaji. Za 3 minuty však bylo vyrovnáno. Hbitý Alexandrov projel snadno do útočného pásma. Ludčenkovu střelu ještě Vašon vyrazil, ale Vladimír Vikulov byl u puku jako první a vyrovnal. Vladislav Treťak udělal na Kanaďany znovu velký dojem. Proti hvězdám NHL předváděl jako vždy své nejlepší výkony. Za stavu 1-1 zastavil velké šance montrealského útoku. Mahovlič postrčil puk dopředu, ale ani Lafleurovi, ani Šatovi se nepodařilo skórovat. Treťak byl zvláštní brankář, mnohokrát nesoustředěný, ale právě díky
díky zápasům s kanadskými profesionály si v zámoří vydobyl víc slávy než Dzurilla nebo Holeček. V každé třetině tohoto zápasu byl pod palbou. Kanaďané na něj poslali celkem 43 rány. Ještě v první třetině vyšla Baumanovi první jistota v sestavě. Poprvé vyzkoušel spojení Perreault-Hall a dostal očekávaný výsledek. Spolupráce dvou zcela odlišných typů přinesla Kanadě jeden z nejdůležitějších gólů turnaje. Bobby Hull 3 minuty před koncem první třetiny prostřelil Treťaka. Diváci v Maple Leafs Gardens přijali druhou branku s viditelnou úlevou. Naděje domácích na postup do finále znovu stouply. Pokud Kanaďany strašil Treťak, sovětského brankáře nejvíc trápil Bobby Hull, Kanaďan, který mu dal nejvíc branek ze všech soupeřů ze Severní Ameriky. Baumanovi pokusy přežila také trojka ostrých letců z Philadelphie. Leach, Clark a Barber se osvědčili na konci druhé třetiny zajišťující třetí brankou. Kanada udržela Torontu pověst města, kde národní tým neprohrává ani se Sověty. Po vítězství 3-1 postoupili domácí do finále. Rogatien Vachon se před prvním finále v Torontu tvářil spokojeně. Kanadský tým zažil před zápasem v kabině nezvyklé tichoplné soustředění. Na ledě pak rozhodl hned v první třetině. Zatímco Bohuslav Eberman se v útočném pásmu nedokázal protlačit před branku, Kanaďané uměli lépe využít stísněného prostoru úzkého hřiště. Hull nastoupil znovu po Perreaultově boku a kanadská veřejnost mohla objev kouče Baumana znovu ocenit. Gilbert Perreault pokořil Dzurillu už ve druhé minutě ranou mezi betony. Kanadský centr skóroval v obou finálových zápasech. Hull strhl rychlým pohybem do středu obránce bublu a Perreault si najel do vzniklé mezery na levém křídle. Kromě výborných přesilovek si Kanaďané dávali záležet na vhazování. Sittler vyhrál mnoho z nich, tak jako před druhým gólem proti Petru Šťastnému. Obránce Lapointe a Potvin si předali puk. Když Gainey minul jejich prudkou rozehrávku, čekali naši hráči přerušení hry pro zakázané uvolnění. Rozhodčí však zaváhali a překvapení obrany využili Kanaďané k rychlému výpadu. Sittler dojel puk a Denis Potvin vypálil přesně. Darryl Sittler v předchozí sezóně vytvořil dosud platný rekord NHL, když během jednoho utkání dal 6 branek, na 4 přihrál. Před svými fanoušky v Torontu zastal i černou práci. Jeho důsledné sledování puku vedlo ke druhému kanadskému gólu. Potvin pak mohl využít momentu překvapení. Phil Esposito se v závěru turnaje dostával na led stále méně, což milovaný veterán nesl velmi těžce. Bobby Orr si často najížděl na přihrávku ve středním pásmu v plné jízdě. Naše obrana ho nemohla zastavit. Orr backendovou střelou zvýšil v početní převaze na 3-0. Diváci v Torontu viděli, že jejich tým má utkání od začátku pod kontrolou. Čechoslováci byli zjevně zaskočeni nástupem soupeře a psychicky se nezdáli být na první finálový duel vůbec připraveni. Orr si i v plné rychlosti uměl nedostižně najít podle pohybu soupeřů přesnou trasu nejvhodnějšího průjezdu do útočného pásma, případně až do střelecké pozice. Dzurilla musel řešit stále nové problémy před brankou. Po Lafleurovi se znovu snažil Orr. A za chvíli musel Vladimír krýt Šatovu střelu ze 3 metrů. Ani Jiří Holík se nedostal ze třetiny. Orr ho zastavil a Guy Lafleur ukončil zoufalý úsek hry. Útočník vládnoucí v polovině 70. let kanadskému budování NHL dal konečně svůj první gól v turnaji. Kanada od Halifaxu až po Vancouver zářila štěstím. Machačův zákrok pokryl pouze první střelu. V 18. minutě vedli domácí 4-0.
První finále postrádalo napětí předchozích zápasů. Unavení hráči dojezdili zápas s cílem ušetřit síly na odvetu. Esposito se dostal častěji do hry a hleděl si získat uznání. A právě velký Phil bavil diváky až do konce. Orr se trefil do skrumáže před střídavším Holečkem. Tímto posledním bodem vyhrál obránce Orr kanadské bodování turnaje. Jeho tým porazil Československo v prvním finále 6-0. Také ve druhém finále skóroval Gilbert Perreault hned při prvním nasazení do hry ve druhé minutě. Hala Forum v Montrealu se těšila na rychlou oslavu. Jiří Bubla dělal, co mohl, ale od červené čáry nemohl rychlého Kanaděna dostihnout. Perreault pak uspěl se střelou do protipohybu. Holeček zkoušel v Kanadě novou výstroj a jeho pověstný rozklek nefungoval za mořem tak jako obvykle. Phil Esposito dostal tentokrát možnost zahrát si hned od začátku. Po buli vybojoval puk ve středním pásmu, pak si ho sám dojel a podél obránce překonal Holečka trochu záhadnou střelou. Urostlí kanadští centři Esposito, Clark a Maholič nebyli během turnaje ani jednou vyloučeni. Phil Esposito, always the scoring opportunist. Kanada vedla 2-0 ještě rychleji než v prvním finále, ale tentokrát nabralo utkání jiný kurz. Dzurilla po 2 gólech vystřídal Holečka a skóre se nadlouho zastavilo. Až v polovině utkání seděl na trestné lavici Barber a první pětka si zahrála přesilovku. Přestože si Kanaďané hlídali zejména nového, Milanovi stačila v útočném pásmu jen chvilka nepozornosti obrany soupeře. Jedno tempo k brance, přesná střela a Vašonova neprůstřelnost končí. Střelec rekordman přesvědčil o svých mimořádných schopnostech i kanadské publikum. 5. gólem v turnaji se nový vyrovnal Halovi a Žluktovovi v tabulce nejlepších střelců. Na začátku třetí třetiny ovládli naši hráči tempo. Jaroslav Pouzar dostal přihrávku do útočného pásma, podíval se krátce na Vašona a pak vypálil jednu z nejlepších ran své kariéry. Snad i tahle krásná střela pomohla Pouzarovi ke skvělé kariéře v Edmontonu Oilers, kde jeho český Patriot vyhrál 3krát Stanleyův pohár. Při vyloučení Kajkla se na oblíbenou výjížďku pouští Orr. Na rozdíl od prvního finále je tvrdě atakován Martincem, obecenstvo bučí. Martinec zcela netypicky sekl kanadskou hvězdu do hokejky a pak ji přistrčil zezadu. Při vhazování Kanaďané znovu předvedou, jak silný tlak jsou schopni vyvinout při napadání. Chalupa na chvilku ztrácí přehled, pokus se zmocňuje Clark. Hal pálí a Clark vrací Kanadu do vedení. Kanadský kapitán hbitě dorazil puk pod zvednutou Dzurillovou holí. Clark dohrával s velkými bolestmi a krátce předtím, než přestal chodit na led, přece jen vstřelil svůj jediný gól v turnaji. Nádherné utkání však nemá skončit tak snadno. Na trestné lavici je Potvin a první pětka se dostává do útočného pásma. Přicházejí smolné okamžiky Orra. Machačova střela se od něj odráží přímo před Josefa Augustu, který je za tvrdou dřinu levého křídla odměněn nejsnadnějším gólem kariéry.
Augusta vyrovnává 5 minut před koncem na 3-3. Československý tým pak dokonce vede, ale Kanada stihne vyrovnat. A ve 12. minutě prodloužení dává Darryl Sittler vítězný gól Kanady. Sittlerův slavný uhybný manévr, při kterém se Dzurilla marně snaží vrátit zpět do brány, patří mezi 5 nejznámějších momentů kanadské hokejové historie. Na hřišti Montrealského fóra zavládne v příštích sekundách radostný zmatek. Kanadský kouč Scotty Bowman a jeho asistent Bobby Krom vbíhají na led a děkují svým hráčům. Diváci nepřestávají tleskat. Právě viděli jeden z nejlepších zápasů hokejové historie. V publiku se baví i kanadský ministerský předseda Pierre-Elliott Trudeau. Kanaďané jsou nadšení vítězstvím, dramatem druhého zápasu a celým turnajem, který přes nezvyklý letní termín ukázal výtečný hokej. Diváci, hráči i kamery obracejí pozornost k Rogatienu Vachonovi. Maličký brankář odchytal svůj jediný reprezentační a životní turnaj. Ale publikum nezapomene ocenit ani finálového soupeře. Hlavní organizátor nové soutěže Alan Eagleson nezapomene obejít československé hráče a děkuje jim za čestný boj. Mistři světa z roku 76 uhráli na prvním kanadském poháru nejlepší výsledek, jaký se kdy našemu týmu podařilo na americkém kontinentu dosáhnout. Hlavním hrdinou večera je ovšem Darryl Sittler. Po zápase vyjde najevo, že k jeho velké chvíli pomohl Don Cherry. Jeden z kanadských trenérů poslal během prodloužení na střídačku vzkaz, aby hráči nestříleli hned, ale přidrželi puk a pokusili se 1-2 tempy vyvést Dzurillu z postavení proti střelci. Sittler minul obránce chalupu a v přímém souboji s československým brankářem se zachoval přesně podle rady. Dzurillovi náhle nebylo vyjetí z brány nic platné, snad proto se Cherry bujaře objímá s hráči. Mezitím si Pete Mehovlič a Jaroslav Pouzar jako první uprostřed hřiště vyměnili dres a jejich příkladu následuje řada dalších hráčů. Kanaďané v československých dresech, o kterých se už před začátkem turnaje napůl pochvalně, napůl uštěpačně vyjádřil Scotty Bowman, zdraví diváky a objedou v hale Fórum čestné kolo. A hráči Československa si na památku odnesou bílé dresy kanadských hvězd. Kapitán Clark jako jeden z mála zůstává vyslečený ve výstroji a po žertovné čepici v tomto podivném úboru přijme kanadský pohár. První ročník turnaje v roce 1976 navázali po letech další. Nástupci finalistů Rogatiena Vachona a Vladimíra Dzurilly se drželi odkazu zakladatelů nové tradice a předváděli tu vždy nejlepší hru své doby.